Tomáš Vampola. Zabývá se aplikovanou mechanikou na fakultě strojní ČVUT. Cestu k umělým hlasivkám hledá společně s vědci z Ústavu termomechaniky a makromolekulární chemie Akademie věd a také z první lékařské fakulty Univerzity Karlovy. Ten výzkum má jistý význam, protože dle našeho názoru by ve finále vlastně výsledky naší práce měly usnadnit život pacientům s hlasovou poruchou. Moderní medicína už umí nahradit řadu životně důležitých orgánů, hlasivky zatím ne. Složení výzkumného týmu ale umožnilo řešit celý projekt komplexně. Od návrhu vhodného materiálu pro hlasivkovou náhradu až po následné numerické simulace a experimentální měření. Každá z těch institucí byla zodpovědná za ucelenou výzkumnou část toho projektu, takže máme to vzít konkrétně. Bez spolupráce s Ústavem makromolekulární chemie by nemohlo dojít ke vzniku nových materiálů, které jsme pro naši hlasivkovou náhradu použili. Bez Ústavu termomechaniky bychom nebyli schopni prověřit, že naše návrhy replik vokálního traktu a lidské hlasivky jsou schopné produkovat hlas v odpovídajících fyziologických rozsazích. No a nezanedbatelnou úlohu v našem projektu hráli i lékaři z první lékařské fakulty, kteří korigovali naše představy o dějích v lidském těle. Naše pracoviště, což je Fakulta strojní Českého vysokého učení technického, se podílela v daném projektu vlastně v numerických simulacích dané problematiky, v návrhu vlastně počítačových modelů a prověřování vlivu jednotlivých parametrů na hranici fonace. V Ústavu termomechaniky byla postavena unikátní měřící trať, na které se experimentálně testují protézy lidských hlasivek. Vyvinuté matematické modely jsou základem pro budoucí morfologický vývoj individuální hlasivkové náhrady. Na preparáty Hrtanum jsme začali experiment, který provádíme teď na nové hlasivce, s tím, že tady modelujeme i teda vokální trakt člověka. Ta hlasivka je umístěna v místě jakoby krku. Všecko je teda v měřítku 1:1. Tady v tom hrnci dole, to je model plic, všechny parametry vstupní, to znamená průtok vzduchu, tlaky v plicích, my tady používáme v rozměru, který koresponduje s fyziologickými vlastnostmi člověka. Když ten vokální trakt odstraním, tak to je základní tón, který člověk vyvozuje, a my jsme tady schopni v tom modelu jít od takových 80 Hz až do těch 500 Hz měnit ten základní tón té fonace. Na hlasivky můžeme nasadit modely vokálních traktů. Vokální trakt nám popisuje vlastně dutiny od hlasivek až k ústům a je zodpovědný za barvu zvuku a za charakter samohlásky. Takže můžeme si poslechnout změnu tónu samotné hlasivky a s vokálním traktem. Toto má být dutina pro samohlásku A. Výzkumnému týmu se podařilo zvládnout techniku odlévání tvarově komplikovaných hlasivkových struktur. Navržený postup byl už úspěšně patentován na Úřadu průmyslového vlastnictví. Tohle je vlastně model zdroje zvuku, který je vyrobený ze syntetického polymerního materiálu. To znamená, že my jsme museli najít takové složení, které odpovídá kmitání skutečné hlasivky. Ta hlasivka je vlastně hudební nástroj, no a my se snažíme ten hudební nástroj vyrobit z toho správného materiálu, aby hrál. Tady je ten činný prostor, který rozhoduje o generování toho zvuku. Na první lékařské fakultě byla testována proveditelnost navržených hlasivkových náhrad. Vyzkoušeno bylo také zavedení umělé hlasivky do dýchací trubice. My jsme přispěli k tomu tím, že jsme se snažili zjednodušit počet těch reálných vrstev, které lidská hlasivka má, na 2-3, které bude možné technicky napodobit, modelovat v lidských rozměrech. Cílem je, aby právě na základě těchto lidských změřených parametrů byla vyvinuta náhrada, která bude tomu dotyčnému postiženému velmi vyhovovat, protože bude mu umožňovat jeho individuální hlas. Proto, abychom byli schopni vytvořit opravdu individuální náhradu a implementovat ji konkrétnímu pacientu,
Tak to je cesta ještě poměrně daleká. Samozřejmě jsme odhodláni v daném projektu pokračovat a rádi bychom ho dovedli do realizační fáze.